jsem chtěl říct, že nejkrásnější zpráva, která mě zastihla, ještě v Mníšku pod Alpou, byla, že jedna z mých písniček už neplatí. Protože někde v průjezdu četl náš ředitel, že bylo napsáno: Karle Kryle, už neryjeme držkou v zemi. Děkuji. Stvořil Bůh ratolest, bych mohl věnce vázat. Děkuji za bolest, jež učí mne se tázat. Děkuji za nezdar, jenž naučí mne bíli. Bych mohl přinést dar, byť nezbývalo síly. Děkuji za slabost, jež pokoře mne učí. Pokoře pro radost, pokoře bez područí. Za slzy děkuji, ty naučí mne citu. K živým již žalují a křičí po soucitu. Děkuji. Pro touhu po kráse, děkuji za ošklivost. Děkuji za to, že utká se láska a nevraživost. Pro sladkost usnutí, děkuji za únavu. Děkuji za ohně vzplanutí i za šumění splavu. Děkuji. Děkuji za žízeň, jež slabost prozradila. Děkuji za trýzeň, jež zdokonalí díla. Za to, že miluji, byť strach mi srdce svíral. Beránko, děkuji, marně si neumíral. Děkuji.